Nedýchá. Podložte mu hlavu. Zvedněte mu nohy. Tak zatraceně neumírejte mi. Tohle vám jen tak nedaruju. No tak. Bojujte. No tak. No tak. Vy mě slyšíte, vy sobecký parchante? No tak. Slyšíte mě, vy hnusný parchante? Jeho svatební dar. Strašný sen. Byl jsem s vámi s Maria Gladstonem v restauraci. Byl tam pekelný poník. A vrhl se na mě s vidličkou v kopitu. Co jste mi aplikoval? Váš svatební dar. Kdo mi tančil na hrudníku? Já. Proč mě tak svědí kotník? Máte tam velikou třísku. Pěkně zaražen. Bože můj. Vy, Tamáši, chci s vámi mluvit o důležité věci. Připomeňte mi to. Seďte. Vypijte to. Musím to vytáhnout, než vám to zhnisá. Řekl jste mi sobecký parchante? Patrně. Nechte to tam. Nechte to! Vy jste takový... Buďte hodný. Mrzí mě vaše líbánky. Mně taky. Měli bychom jet domů. Souhlasím. Jedeme domů. Ale přes Švýcarsko. Kde nejlépe zahájit válku? Na konferenci. Zastavíme se za bratrem. Jistě jste mu chyběl.